dohnali a předehnali harmonogram této akce. Dovolte mi pro začátek připomenout slavná slova soudruha a předsedy Evropského parlamentu Martina Schulze. Když padl Sovětský svaz, neznamená to, že kapitalismus zvítězil. Když necháme kapitalismus rozhodovat nadále, budou miliony obětí. Sovětský svaz padl, ať žije Evropský svaz. Také bych rád pogratuloval soudruhům a členům KSČ, panu Teličkovi, kandidujícímu do Bruselu pod krycí stranou ANO, i soudruhu Janu Kellerovi, kandidujícího do Bruselu pod krycí stranou ČSSD k fenomenální voličské podpoře ve volbách do Evropského parlamentu. Jediná skutečně autentická komunistická strana v České republice obsadila až třetí místo. Nejspíš proto, že jako jedinou ji vede do voleb někdo, kdo nebyl před listopadem komunista. Kateřina Konečná byla pro své členství v KSČ příliš mladá. Ocenit ale musíme její nadšení pro projekt evropské socialistické integrace. Nejednoho zastánce evropské integrace muselo potěšit, když v Hyde Parku řekla: já myslím, že to není tak úplně pravda, že bychom byli obklopeni kapitalistickými státy, protože projekt Evropské unie je de facto projektem socialistickým. Já si troufnu říct, že se toho nebojíme a zároveň je třeba to dostat i do těch dalších států. Soudruzi Keller a Telička nebudou v Bruselu sami. V Evropské komisi sídlí dva členové komunistické strany Československa, Štefan Fíle a Slovák Maroš Šefovič. 10 z 27 evropských komisařů byli členy komunistických stran. Dva z nich členy Sovětského svazu, jeden byl členem komunistické strany Jugoslávie, jedna komisařka byla členkou komunistické strany Řecka. Předseda Evropské komise Emmanuel Barroso byl dokonce členem portugalské maoistické strany a paní Ashtonová, komisařka pro zahraničí, byla členkou Sověty sponzorovaného mírového hnutí. Evropská komise stojí na pevných personálních i ideových komunistických základech. Teď mezi jejími otci zakladateli hrál vůdčí rody radikální komunista Altier Spinelli, který byl bytostně přesvědčen, že v soukromých rukách by neměly zůstávat například energetika, bankovnictví, průmysl a vlastně vše, co je důležité pro společný zájem. Spinelli se v roce 1970 za svoje zásluhy stal evropským komisařem. Ocenit ale také musíme zásluhy soudruhů Zahradila a Fialy, kteří se chrabře brání proti vystoupení České republiky z EU. Jejich hlavní argument je, že v EU musíme zůstat členy, protože z ní nelze vystoupit. Je to sice trochu ošklivý argument, ale pořád funguje. S Evropským svazem na věčné časy a nikdy jinak.